Každý rok vyprodukuje lidstvo zhruba 2 miliardy tun komunálního odpadu. V roce 2018 vzniklo v České republice 3,7 milionu tun odpadu, což vychází přibližně na 351 kg odpadu na každého občana. Mezi země s největší produkcí odpadu na občana patří USA, Čína a země Evropské unie. Urbanizace. Stále větší počet lidí ve městech a k tomu ekonomika založená na spotřebě sebou přináší zvýšenou produkci odpadu. Kolik odpadu naše společnost produkuje, si velmi často ani neuvědomujeme. Množství odpadu neměříme stejně jako například spotřebu vody nebo plynu. A v mnoha případech není nakládání s odpadem započteno do ceny samotných produktů, které odpad vytvářejí. Například ve městech neplatíme úměrně za to, kolik odpadu vytvoříme. To vše je ještě umocněno odvážením odpadu mimo města, popřípadě mimo státy nebo dokonce kontinenty. Bohužel je běžnou praxí vyspělých zemí odvážet odpad do jihovýchodní Asie a Číny. Takže odpad není zkrátka nikde pořádně vidět. Ale tím, že problém nemáme přímo na očích, nezmizí. Z odpadu vytvářeného člověkem se uvolňuje velké množství toxínů, a to zejména z nevytříděných baterií, zářivek a veškeré elektroniky, ale též z barviv a laků. Při kontaktu s dešťovou vodou se nejrůznější toxické látky dostávají do půdy a případně i do spodních vod, které jsou následně znehodnoceny. Další velký problém tkví v množství odpadu a v prostoru, který je potřeba k jeho uskladnění. Podle Světové banky je až 40% veškerého odpadu uloženo na nelegálních nebo neregulovaných skládkách, na vzniku kterých se podílí až 4 miliardy lidí této planety. Nelegální skládky vedou k velmi intenzivní destrukci životního prostředí, avšak ani oficiální skládky nejsou bezproblémovým řešením. Skládky přeplněné neroztříděným odpadem neumožňují bezpečný rozklad materiálu. Proto není možné vyhnout se únikům jedovatých látek do okolí a častým požárům. Bohužel dochází i k úmyslnému zapalování skládek, aby se tak uvolnila plocha skládky pro další vršení odpadu. V České republice je každý rok hlášeno přes 300 požárů.
Na každou jednotlivou skládku tak připadají 2 až 3 požáry ročně. Vlivem těchto požárů unikají do ovzduší dioxíny, které jsou extrémně toxické pro široké okolí, a velké množství oxidu uhličitého. Efektivní eliminaci odpadu zajišťují spalovny. Ovšem spalováním dochází ke ztrátě cenných materiálů, především papíru a plastů. Příčinou je nedůsledné třídění odpadu a nedostatek recyklačních linek, které by mohly vracet již použité materiály zpátky do oběhu. Ale ani recyklace není ideálním řešením. Efektivní recyklační proces je energeticky velmi náročný a vyžaduje vybudování složité infrastruktury speciálních recyklačních linek. Proto je zásadní, abychom předešli samotné potřebě recyklace a využívání nevratných a jednorázových obalů a zboží krátkodobé spotřeby. Hlavním problémem odpadu obecně je, že vůbec vzniká.